V zásadě v současné době běží jeden program, a to je teda program zaměřený na výuku angličtiny. Ten běží jak v denním, tak v kombinovaném studiu. Ale vedle toho poskytujeme program takzvaného pedagogického minima pro učitele cizích jazyků. Tady je, myslím, jaksi podstatným základním rysem jedna věc, že naši absolventi skutečně jdou učit. To zapojení teda do lektorské a učitelské činnosti je jak na bázi teda soukromé, to znamená individuální, to znamená, že se stanou lektory angličtiny a učí, abych neřekl, sami na sebe, a nebo se stanou součástí organizace, jako jsou jazykové školy, případně teda i školy českého vzdělávacího systému. A ten podíl lidí, kteří skutečně učí, je víc než 75%. Pokud jde takhle, v současné době ten program je teda vyučovacím jazykem toho programu je čeština. Vzhledem k tomu ovšem, že se jedná o angličtinu, tak většina kurzů, tuším od třetího semestru, je v angličtině. A ta proporce angličtině v té výuce během studia stoupá. No a pak jsou kurzy, které jsou čistě anglicky, protože je učí anglický rodilý mluvčí. Pokud jde o denní studenty, to z větší části jsou studenti, kteří přicházejí přímo ze střední školy, ať už je to bezprostředně ze střední školy nebo po jednom, dvou letech později. Dálkoví studenti, to znamená kombinovaní studenti, tam je hodně lidí, kteří jsou teda už jaksi relativně pokročilejšího věku a pokračují vlastně celoživotním vzdělávání. No a pokud jde o skupinu teda toho pedagogického minima, tak to jsou lidé, kteří například teda umí anglicky, nicméně mají magisterský diplom a chtěli by učit na střední škole, na druhém stupni základní školy cizí jazyky. Dost často, nebo procenta nevím, ale dost často jsou to teda podle mého názoru lidé, kteří mění kariéru. Že například odcházejí z korporátu a chtějí dělat něco prostě jiného a obrátili se ke školství, k práci vlastně s dětma nebo adolescentama. Z hlediska specifiky toho programu, tak je důležitý několik rysů. Tak oficiálně to profesní program. To je pojato tím způsobem, že jsme si vědomi, že ty studenti potřebují nějaký teoretický, didakticko-psychologický fundus. Nicméně, co je jádrem, co je velice důležité, je to, aby oni dostali prostě, aby se naučili ty metody, ty dovednosti, jak se studenty přímo pracovat. Z toho důvodu pedagogická praxe začíná v prvním semestru a táhne se celé studium až do konce šestého semestru. A to má zase dvě výhody. První věc je, že samotné zvládnutí toho materiálu se právě velice dobře ukáže na tom, když ten student ty znalosti má předat někomu jinému, to znamená, když už v tom učení. To je bod číslo jedna. A bod číslo dvě je teda ten, že ta praxe, že během té praxe a to množství ty praxe vede k tomu, že skutečně odcházejí vybaveni dovednostmi a znalostmi, které pak přímo používají ve třídách, při výuce, a to potvrzuje teda i feedback ze strany našich absolventů, respektive jejich zaměstnavatelů. No a výhodou teda praxe university je to, že se tady výrazně uplatňují teda ty anglosaské prvky, které v podstatě spočívají v několika věcech. Významným předpokladem pro to, aby se to důsledně mohlo uplatňovat, jsou i velikost tříd. Že ty třídy jsou vesměs malé, což umožňuje to, že ta výuka je, řekněme, dialogická. To znamená, že do ní vstupují jak studenti, tak učitelé najednou.
Zároveň to souvisí s tím, že ty tradiční žánry, které, myslím, žánry kurzu, které byly ve středoevropské akademické kultuře, jak to bylo, jaksi přednáška, cvičení, seminář, no ten rozdíl mezi tím se prostě maže. Protože i když tady mám přednášku, tak studenti do ní vstupují v rámci té přednášky, která připravují nějaké seminární záležitosti a věci tohoto typu. Takže to a mě tento přístup je prostě blízký.